Ahojda. Počkej, já zahraju chvíli. Takže čau lidi. Ahojda. Já jsem Joujek, tohle to je Voice. A my tady pro vás máme speciální video za 50 odběratelů. Ahojda. Tak to nějak vysvětlit, že v tomto videu, jak můžete vidět, máme marshmallow a nebude to Chubby Bunny Challenge, ale bude to popisování s marshmallowama v puse, že se dáme třeba Poznej film. 4 marshmallowy si dáme takhle do pusy a budeme se snažit mluvit s marshmallowama v puse a ten druhý se bude snažit poznat, co říkáme. Takže dobrý. Tak jo. Tak teda začneme. Jo, a já to nesmím spolknout, já jsem říkal, že vždycky mám hnedka s ním. Já jsem ten hlavu, tak se pochybuje. A to asi jde, to stačí. Je z budoucnosti. Máma do budoucnosti? Asi ne. Říkej mi ty slova, máma! Fuj, to je hnus. Já si taky potřebuji na píču. Počkej, kolik jsi tam měl minule? 3 až, no já jsem si tam nakonec narvala 4, ale bylo to fakt hodně. Já jsem tam měla 3. Tak 3 jsou takový, myslím akorát, tyhle ty velký. Víte, proč má Joujek velký ukulele a já malý? A tady kdo všechno popišuje? Foťák se fotí. Dámy a pánové, nastává komerční přestávka, tak se potřebuji na píču. Když si dám nohu, řekl. A boží domůžu. Mě srtalo z takto. Je to poslední. To jsou tam zvuky, je to zvuky rodiny. Jsem slavy.
Auto se umí. Auta se můžou proměnit v roboty. Já kousek. Nevidí. A v zemi se hrabe. Jako viděla. No, krteče. Žížala. Takže, teď se přesuneme do další části videa. A to je všechno. Počkej, co? Ahoj, dělá. Možná to skomiknula. Máš to. Chceš slabší nebo něco ostřejšího? Něco ostřejšího. To má speciálně pro tebe. Dovážka až z Indie. Děkuju, to si pošmarknu. Ale dneska nemůžu nikomu věřovat. Tak si dej hned teďka takovou malou ochutnávku. Teď ti věřím, ale kdyby něco, tak si pij, že to udělal. Asi. Takže nikdy jsem se neviděl. Tak se podíváme, co nám to dal chlapeček. No to je něco. Čau, kámo, co to? Ty... To není tak, jak to vypadá. Nikdy jsme se neviděli. Jasný, nikomu to neříkej. Tyhle... Co uděláme s tělem? No, zvedni to. Zvedni to. Prosím, zvedni to. Halo, Kámo, stal se šílený průser. jaký průser? No někdo mě přistihnul. Jak to myslíš, že tě někdo přistihnul? A musíš rychle přijet. No dobře, ale budu chtít trojnásobek ceny. Minimálně. Jo, ježišmarja, jasně, že trojnásobek, klidně i víc. A prosím tě, hlavně rychle přijet. Dobře, přijedu. Tak, čus. Čus. Tak kde je, kurva? Tak jsem tady. No, Ale kde je kurva ta mrtvola? ty vole, před chvilkou tady ještě byl? Jak to myslíš před chvilkou? To chci říct, že to nezabil a voláš mě sem zbytečně Prostě a byl- že ti pláchnu? Prostě utek, ty vole. Ty vole, já nehodlám mít žádný průser. Tohle si odsereš. No, to je teda šlamastika. Takže, tohle by bylo pro tohle video úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pište nám nějaké komentáře, jakýkoliv, nějaký co bychom měli zlepšit. Můžete mi dát i odběr, dejte odběr i na Voiceovi, odkaz na jeho kanál máte v popisku. A zatím čau. Jo. Co tady děláš? Jo. Co tady kurva děláš? Co myslíš, já jsem u tvojich 50 odběratelů? Jo! Jo, tak. Ahoj,